První výlet nás zavedl k vodopádům všech svatých na říčce Lírbach. Její neúnavný proud vyhloubil v krajině soutěsku s příkrými srázy. Ta byla lidem nepřístupná až do roku 1840, kdy se jí rozhodl zprůchodnit správce lesů z Aachenu. Zdolání několika teras a schodišť se rokle rozestoupí. Tudy ještě říčka teče klidně. Dál proti proudu se prostor rozšiřuje, až nabídne oku malebné údolíčko.
Do údolí schlíží památník myslivců z Černého lesa, kteří padli v minulých válkách. Čau lidi, je prodloužený víkend velikonočních svátků, přijela za mnou Kateřina Klára a vydali jsme se spolu na výlet. Je velikonoční velký pátek a dneska je to náš první výlet. Budou následovat i další, tak si je užijte stejně jako my si je užíváme teď a doufám, že se vám ty videa z tohohle víkendu budou líbit. Mějte se krásně a čau. Prvním návštěvníkům se naskytl romantický pohled na spustlý klášter porostený vegetací. Klášter byl založen na konci 12. století a řád premonstrátů jej spravoval až do roku 1804. V roce 1816 byl prodán k demolici. Za jeho ochranu a konzervaci se v roce 1844 zasadil August von Bayer. Dnes je toto místo spolu s vodopády vyhledávaným cílem mnoha výletníků. Pro zpáteční cestu volíme pěšinu na úbočí, kterou vystoupáme na několik vyhlídek nad Roklí, než pozvolna sestoupíme k parkovišti.
jak si nějak Bruce Willis. O 19 kilometrů dále nad městečkem Ottenhofen opět stoupáme mírnou, pomalu se zužující úžlabinou. Vodopády nesou název Šlechtičnin hrob. Této jeskyni byla podle středověké legendy zaživa pohřbena šlechtična von Wolfenstein za svůj ohavný zločin nevěry a pokusu o vraždu sedmerčat, které se jí z tohoto hříchu narodily. Tuto krásnou, jako hadce kroutící soutěžku, vymodelovala do skály říčka Goldschlagbach a vede jí 180 schodů v sedmi kaskádách.
Ne, nebojte, nezbláznila se, jen v tom vidím mravenečníka. Kachna říká, že mám říct, že je to blatouch. Je to blatouch. Nad vodopády se nachází malebné údolí Gotschlagt, jemuž dominuje hřeben Eichhaldenfürst, jinak též známý jako Karlsruhe. Zastavili jsme se u místní občerstvovací stanice. Má to tady řešené pan domácí, tamhle ze samoty. Nabízí tady nejenom pivo, nealkoholické nápoje, ale i místní domácí šnaps, takže na zdraví vám, na zdraví nám, ať se nám krásně šlepe do kopce. Já mám kirš. A já mám hrušku. Na zdraví. Ta píše. Tak zatím čau. V celém Schwarzwaldu, který je převážně tvořen loukami a lesy, je podobných skalních hřebenů alpského typu jen pomálu. Díky cenným biotopům bylo údolí i s hřebenem v roce 1975 prohlášeno přírodní rezervací o rozloze 154 hektarů. Kateřina už 4 hodiny říká, že tamhle už bude vrchol, že už se tam modrá, ale tam žádný vrchol není, ten kopec je nekonečný. Hezkou cestu vybrala, to je asi pomsta za to,
že jsem ji pozval. A že ji beru na výlety. A starám se o ní. A nosím jí věci. Ale jo, vrchol je tady. Tak jo. Tenhle vrchol máme. Ještě ten další. Už asi pátý v řadě.